Takže vás vítám na další přednášce z předmětu Úvod do strojního inženýrství. Tentokrát budu zase přednášet já po docentu Pospíšilovi. Doufám, že přednáška v minulém týdnu vás nadchla z pohledu energetiky a informací z hlediska těch věcí energetických. Přednáška byla poměrně dlouhá, široká nebo tematicky, takže kousek zbyl i na mě. Pokud samozřejmě máte jakýkoliv dotaz, tak pište do chatu. Zapomněl jsem si adaptér, takže doufám, že mi ten notebook nezdechne příliš brzo, ale když tak se podívám na mobilu, na nějaké ty další dotazy. Samozřejmě týká se to i té energetiky. Myslím, že jsem schopen i za docenta Pospíšila odpovědět, ale jinak pořád platí ty staré kanály a videa z minulého týdne jsou nahrány na YouTube. Takže doufejme, že všechno funguje a jdeme teda na ten kousek, co zbyl, a to je solární energie. Minule jste skončili větrem. Vítr v současné době už prakticky dělá v Evropě 17% výroby elektřiny, což není špatné, a to slunce tak nějak postupuje. Taktéž samozřejmě každý k tomu má názor jiný, ale na druhé straně v současné době si myslím, že ten trend je rozumný. Vždycky prostě dá se říct, že u nás vždycky je toto zahájení je provázeno nějakými excesy a nějakými tunely a podobně, ale to není předmětem tohoto předmětu. Takže vidíme, že vlastně ta solární energie, která dopadá na Zem, samozřejmě dělá dost podstatný užitek i tím samotným, protože nám ohřívá Země všechno, co potřebujeme. Bez toho by asi ten život v té podobě, jaký máme, nemohl fungovat. No a samozřejmě my ji můžeme plně využívat na výrobu tepla a můžeme ji využívat na výrobu elektřiny. No, přibližně dobré si uvědomit, že na metr čtvereční v těch letních měsících dopadá 1000 W na metr čtvereční, nebo ona ta solární konstanta je trošku větší, 1200, ale tak jako rozumně v průměru, protože samozřejmě nejde nám jenom o to poledne, nebo kdy je slunko nejvýš, takže těch 1000 W na metr čtvereční, samozřejmě ta solární energie má svoje limity, a to je, že nefunguje celý den, že jo, prostě. Jo, větrná elektrárna, když fouká, jak dneska v noci, tak vyrábí v noci, naopak možná až se musí vypnout, protože fouká až moc, že jo. Tak, z pohledu České republiky vidíte, že jsou určitě oblasti tady kolem, jakoby ta Jižní Morava, určitě zajímavější, naopak samozřejmě na konci, ale obecně samozřejmě, když to porovnáme s Evropou, tak vidíme, že asi pro využití té solární energie jsou lepší oblasti a u nás se musíme spoléhat víc na tu výrobu, řekněme, i s využitím té difuzní složky, to znamená toho rozptýleného solárního záření od mraků a od odrazů a tak dále, kdežto v těch jižních zemích můžou jít cestou využití právě toho přímého dopadu, jak si ukážeme. Jo? Tak, samozřejmě po té etapě úvodní, kdy se zejména solární energie využívala k výrobě tepla, to znamená v takzvaných kolektorech vodních se ohřívala voda. Máme je tady na fakultě, můžete se projít, když se projdete areálem, tak je najdete vlastně za těžkými laboratořemi a případně na našem experimentálním domku, o kterém dneska taktéž budu hovořit. Ale dá se říct, že smysluplného využití se ukázalo až pomocí fotovoltaických panelů, které vidíte zde, protože vlastně tím, že vyrobím elektřinu, tak z té elektřiny můžu mít jak to teplo, tak i cokoliv jiného prostě, nebo cokoliv můžu mít vlastně z toho tu mechanickou práci nebo obecně tu elektřinu. Že jo. Takže fotovoltaické panely samozřejmě princip je víceméně polovodičový, jedná se vlastně o
nějaký křemíkovou součástku, která má různé technologie výroby a víte určitě, pokud jste se vždycky trošku o techniku zajímali, že vlastně dochází víceméně k permanentnímu snižování té ceny vlastně té výroby, protože samozřejmě pokud je odbyt, hromadná se výroba. A samozřejmě existují technologie náročnější, které vyrábí panely s vyšší účinností, ale tím pádem dražší, anebo panely prostě takové jakoby jednodušší technologicky na výrobu a tím pádem účinností nižší. A řekněme, ta účinnost je někdy od těch 10 do 20% prostě. Tak, podívám se tady, jaký dotaz, dokud... Tak, dotaz, kam umisťovat ty panely. No tak samozřejmě ideální je to vždycky umisťovat v poloze, aby na to dopadalo co nejkolměji to solární záření. To znamená, jako když bych se bral v červenci, v poledne je nejlepší mít fotovoltaický panel vodorovně. Protože solární záření víceméně dopadá takto, jo, ale to se bavíme o létě. Naopak v zimě, kdy to slunko je nízko nad obzorem, tak by bylo skoro 90 stupňů, že jo, nebo tak, jo. Takže v českých zemích, protože je to tak někdy mezi létem, zimou a tak dále, tak se to nějak dělá kolem těch 60, jo, prostě až jo, v nějakým rozmezí, kdy to během celého roku dává optimální výsledky, protože ty panely nejsou stavitelné. Jo? Pokud to dáte teda kolmo na tu fasádu, tak v létě z toho získáte relativně méně a v zimě získáte více. Jo? A v přechodovém období taky spíš méně. Takže důvod, proč se to umístuje na fasádu, je jediný a to je, že prostě tu fasádu mám k dispozici, kde samozřejmě střecha je lepší, protože mě umožňuje prostě to optimalizovat, tu polohu. Jo? Takže pokud se podíváte na naši výškovou budovu A1, tak tam vidíte na jižní straně, na kolmě, na tom plášti je fotovoltaika, která slouží k svícení v té výškové budově a na to stačí v zimě i v létě. Jo? Naopak pro výrobu elektřiny vlastně jsou panely umístěny na střechách laboratoří a ty jsou takhle tradičně. Jo? Takže prostě ideální by bylo samozřejmě mít ty panely přestavitelné, což se občas dělá u nějakých parkovišť nebo někde, prostě nějaký ty slunečníky a tak dále. Ukážeme si dál, jo? Takže takto. Omlouvám se, teda ten notebook se mi vypl, já si to když tak zapnu za chvíli na mobilu ty chatový dotazy. Jo, tak on se jenom vypl, ale úplně ještě neskolaboval. Tak, tady právě vidíte solární elektrárny, které jsou založeny na jiném principu, a to znamená takzvaném koncentračním. Ty dobře fungují tam, kde je to přímé solární záření, to znamená právě to, řekněme, odpovídající tomu našemu červnu, červenci, pravé poledne, ale samozřejmě pokud jste někde blíž rovníku, že jo, tak tam prostě máte pravé poledne vlastně pořád, nebo tak jako víc. Takže tam jsou ideální ty solární koncentrační elektrárny a samozřejmě ty využívají toho, že vlastně já mám pohyblivá, buď teda stacionární, anebo částečně pohyblivá zrcadla, která směřují to teplo do nějakého jádra, kde nejčastěji už není fotovoltaický panel, ale je tam nějaký ohřev média a zbytek je turbína, a tak dále, jak jste si vysvětlovali minulý týden. Jo, to znamená v zásadě většinou je tam výroba páry pro turbínu. Jo, takže solární koncentrační elektrárny nejsou vhodné pro Českou republiku, proto je tady nemáme, jako, jo, ale pro jižnější oblasti. Jo, ale technicky jsou určitě zajímavé a díly pro solární elektrárny tohoto typu se v České republice vyrábí. Jo? Tady vidíte třeba, že ty zrcadla nemusí být směřovat někde na nějakou věž, ale mohou to ohřívat takto, jakoby v nějaké trubici, která ta parabola je vlastně roviny, jakoby žlab, že jo, prostě. Jo? Takže určitě zajímavá záležitost, jo. Takže protože je to výrobně jednodušší, zase je tam problém té trubice, jo.
tady vlastně vidíte právě tady ten žlab a vevnitř je ta trubice a ten malý člověk, co tam je, je děkan naší fakulty, docent Katolický, takže byli jsme se podívat v Itálii, kde se vyrábí právě tady tyto jednotky. No a tady vidíte vlastně solární koncentrační elektrárnu trošku jiného typu, že to nesoustřuje se do nějaké věže, ale v ohnisku je umístěn přímo Stirlingův motor, o kterém docent Pospíšil minulý týden měl taktéž hovořit. Nejsem si úplně jistý, ale asi ano. A ten vlastně přímo vyrábí tu elektřinu. Samozřejmě mohla by tam být zase výroba té páry. Jo? Takže taky to nemusí být jako rozlehlá nějaká věž a do toho to všechno soustředovat, ale můžou to být takové ty samostatné paraboly. No a vlastně tady tyhle jednotky opravdu vyrábí firma v Uherském Brodě nebo a podobně, jo, takže říkám, můžete se k tomu dostat a instalace většinou jsou někde Thajsko a podobně, jo, takže určitě zajímavá záležitost využití Stirlingova motoru a připomínám, že se o tom budeme bavit později ve třetím ročníku v termomechanice. A to bylo stručně o té solární energii, jako co se z minula nestihlo a já se samozřejmě k tomu nepatrně ještě dneska vrátím a jdeme na téma dnešní přednášky. A téma dnešní přednášky je vytápění, větrání, akumulace energie a technická úprava prostředí. Je to zase obor, nebo program, nebo spíš obor, který se vyučuje na energetickém ústavu. Já vlastně v tomto, na magisterském studiu, já v tomto programu učím předmět projektování v KEDu, vlastně vytápění a větrání, takže pokud se podíváte vlastně na tu termomechaniku online, tak tam ten předmět vlastně a podklady pro to najdete, takže proto občas i na mé facebookové stránce jsou věci k vytápění. Vidíte, že od spalovacích motorů až po vytápění všemu člověk může rozumět. A druhá věc je, že teda někdo má dojem, že větrání a vytápění, že to je stavařina. Není to stavařina. Stavaři dělají akorát ty díry pro ty trubky, a roury toho vytápění a větrání, ale jinak je to strojařina, protože jsou tam kompresory, větráky, trubky ocelové, měděné a tak dále, je to výpočty. Prostě ta hlavní věc je opravdu strojařina a říká se tomu technika prostředí. Takže určitě zajímavý obor a hlavně to obor, ve kterém se dá takzvaně si udělat živnost a mít firmu na projektování vytápění, větrání a dneska i chlazení, protože jak se nám ta země otepluje, tak možná i v České republice bude větší zájem o klimatizace než o topení a podobně, takže určitě perspektivní obor. Je dobré si podívat, tady máte kumulativní četnost teploty vzduchu, to znamená, pokud jak vlastně často se ta teplota vyskytuje, je to trošku lepší hodnota než průměr. Jo, to znamená, když se podíváme na Honolulu, což je Havaj, a vidíme tady, tak vidíte, že na Havaji je nejčastější teplota mezi 20 a 30 stupni. To znamená, tam bych teda topení neinstaloval a v zásadě mě překvapilo, že když jsem vystoupil z letadla, že tam vlastně i u letištní haly nemají vlastně čelní stěnu a dokonce takový ten pás, po kterém jezdí kufry, byl venku, takže z toho plyne, že tam ani neprší, že jo, prostě. To znamená, na Havaji prostě je potřeba řešit jiné problémy než vytápění, že jo, prostě. Naopak, když se podíváme na Brno, tak tady máme nejčastější teplotu 8,4, jo, tak s tím už bych se teda s tím topením jako hodně zamýšlel, že jo, prostě. Madrid až Glasgow vidíme, že Oslo je na tom trošku hůř, Stockholm taky, Paříž je patrně teplejší, Madrid je zase taky teplejší, takže asi takto z pohledu uplatnění, kde je asi potřeba víc topit a kde je potřeba více chladit a větrat. Tak
A další věc, kterou je dobré si uvědomit, že vlastně lidé vlastně vždycky se snažili vlastně před tím prostředím chránit tím, že vlastně si vytvářeli vnitřní prostředí. Takže my se tady bavíme teď o tom, jak si udělat to vnitřní prostředí lepší, aby se nám tam dobře žilo. A v podstatě samozřejmě dřív to lidi dělali tak, že to navrhovali ty své budovy, anebo je využívali, například jeskyni nenavrhovali, ale z principu ta jeskyně byla zajímavá, protože vlastně nám zajišťovala v zimě teplo a v letě víceméně chlad a ochranu před deštěm a tak dále. Takže vlastně fungovalo to samo. Nebo iglů, eskimáků, že jo, prostě a tak dále. Nebo tady ty hliněné stavby většinou třeba je ochrana před slunkem a případně před tím deštěm. O teplo tak úplně nejde. Takže to je v celku každému asi jasné. A je dobré si uvědomit, že vlastně vy venku trávíte v průměru 20% času, to znamená kolem 5 hodin denně, a to platilo teda před, tady ta statistika před tou koronakrizí, takže mám ten dojem, že teď se to ještě posunulo více, takže většinu času trávíte v místnostech, doma, ve škole, v kině, v divadle, v hospodě, v tělocvičně, ve vnitřním bazénu. No a nesmíme zapomenout, že abyste se mezi těmi místy přesunuli, tak je trávíte v autě, v tramvaji, v autobuse, ve vlaku, v metru prostě a v letadle, když letíte na dovolenou a tak dále. Takže vlastně i prostředí tady v těchto místnostech je docela klíčové, hlavně tam, kde trávíte dlouhou dobu a nemáte možnost to nějak řešit. To znamená, to prostředí v tom letadle, když letíte těch 12 hodin do toho Sydney, tak prostě je potřeba, aby to tam jakž takž bylo k vydržení. Stejně tak třeba v tom divadle nebo v kině, prostě pokud dneska máme nějaký kvalitní film, který má 3 hodiny, tak prostě v tom kinosále musíte vydržet 3 hodiny, jo, prostě, takže by tam mělo být patřičné prostředí, nebo tady, kdybyste chodili na přednášky, tak i tady v té přednáškovce, pokud bych byl zlý a neudělal přestávku v 3-hodinové výuce, tak strávíte 3 hodiny při přednášce, což vyžaduje prostě mít tu kvalitu toho vnitřního prostředí, jo. Takže toto celé se charakterizuje takzvanou pohodou prostředí. Určitě víte, že plno lidí prostě, nebo lidi, že mají jiný názor na to, jestli je jim zima nebo teplo, jestli je, se můžou nadýchat, jestli chcou čerstvý vzduch, nechcou, ten většinou jsou všichni, ale prostě každý je jinak spokojený. Jo? Prostě pokud pojedete v kupé ve vlaku, tak prostě z těch 6 lidí prostě v zásadě jeden bude nespokojený, protože mu je zima, druhý jeden bude nespokojený, protože mu je teplo a ti ostatní budou v pohodě někde uprostřed. Je to prostě takhle nějak v té populaci rozloženo. A tady je to popsáno, že vlastně ten stav té tepelné pohody je definován pocitem spokojenosti s tepelným stavem prostředí. To znamená, je to taková nedefinovaná veličina, ale ona samozřejmě je k tomu celá matematika, popis a toto všechno se vyučuje v rámci předmětu, který se jmenuje technika prostředí. Jo? Prostě v magisterském studiu a případně ho mají energetičtí bakaláři, nemají ho všichni bakaláři tento předmět. Jako, jo? Takže to nějak na úvod pro přiblížení toho, že vlastně to vytápění a větrání má trošku úskalí v tom, že prostě neuspokojí všechny, že jo, prostě, jako svojí, jo, že prostě někdo může mít názor, že je teplo, někdo je zima, přestože jste to navrhli dobře, takže to je trošku jako úskalí návrhu těchto systémů. Tak a protože nás relativně tlačí čas, nesmím se moc rozpovídat, protože témat je hodně, tak bych řekl, co větrání. Tak samozřejmě k větrání patří i klimatizace, to znamená klimatizací většinou myslíme snižování teploty. Jo?
To znamená vlastně cílem je udržet teplotu, případně vlhkost v dané místnosti na rozumné metodě. Obecně samozřejmě větrání rozlišujeme na to klasické přirozené a nucené. Přirozené nejčastěji provádíte tím, že otevřete okno, jo, prostě a vyvětráte. No? Pak samozřejmě na to můžete mít speciálně určené nějaké světlíky, samozřejmě pokud nemáte, jo, to je třeba typicky ve výrobních halách, že na vrchu prostě třeba ve Škodovce nebo v Boši v Jihlavě a podobně, všude najdete v těch výrobních halách, že se nahoře otvírají právě ty světlíky a v létě samozřejmě, případně v zimě na provětrání, prostě intenzivní v noci prostě jsou tam ty světlíky, otevření dveří samozřejmě také prostě nějaké vrata v hale vyvětrám, když třeba se tam zaváží zboží, ale ty dveře to je taková jenom doplnění. Prostě je to samozřejmě starý osvědčený způsob, má tu nevýhodu, že je nedefinovaný. Proč musím větrat? Důvod je, že člověk vydechuje CO2, že jo? To znamená vlastně plyn, který není jedovatý, ale který vlastně omezuje to množství kyslíku ve vzduchu a vydechuje vlhkost, jo? To znamená H2O, vodní páru. No, takže běžně prostě v místnosti, když vezmu třeba nějakou učebnu, kde přijdete, až budete chodit v letním semestru, bude vás tam 20 nebo 30 a budete počítat příklady, tak když tam přijdete, tak tam bude nějakých 400 ppm CO2 a po hodině a půl, co budete počítat příklady, tak tam bude 1500 ppm CO2 a najednou už se někomu bude točit hlava a nebude vám to myslet a budete unavení, protože vlastně to CO2 bude omezovat vlastně přísun toho kyslíku do hlavy těch studentů v té místnosti. Takže proto je potřeba třeba v polovině výuky vyvětrat. Nebo tady v téhle přednáškovce, kdybyste tady byli fyzicky, tak vy byste viděli, že na stěně je čidlo CO2, které to CO2 měří a v okamžiku, jak zjistí, že je jeho vyšší hodnota nad nějakých 500 ppm toho CO2, tak tady spustí intenzivní větrání a vlastně větrá čím víc, čím je vydýcháno. Takže to větrá podle toho, jestli tady sedí 20 studentů, anebo 200, jo, anebo teď to sice větrá, ale jenom kvůli topení, protože jsou tady sám, že jo, takže já tady tuto místnost rozhodně nenaplním CO2. No a protože ty okna mě to nezajistí, vlastně to definované, tak vlastně mám to nucené větrání, to znamená, mám vlastně nějaký přívod vzduchu pomocí ventilátoru. Jo? No a logicky, pokud někam něco přivádím, tak něco musím odvádět. Jo? Obecně samozřejmě by taky se dalo jenom vysávat vzduch, ale stejně bych ho musel od někud přivádět. Takže vždycky u toho větrání nuceného musím mít oba cesty. To znamená, musím mít přívod a odvod toho vzduchu. Jo? Prostě ventilátor může být na obou cestách nebo na jedné. Jo? Protože samozřejmě, když přivádím ten vzduch a někde otevřu nějakou štěrbinu, tak ho logicky bude odcházet. Jo? Takže to může fungovat takto. Jo? Takže samozřejmě je to trend i v domácnostech, protože si uvědomte, že když větráte těmi okny, tak vlastně zároveň s tím vzduchem vydýchaným odchází i teplo, které jste draze do toho investovali a vytopili. Takže vlastně pokud máte tu nucené větrání, tak vy můžete vlastně z toho teplého vzduchu, který vydýchaného, který odchází, to teplo takzvanou rekuperační jednotkou odebrat a ohřát ten vzduch studený, který přivádíte jako čerstvý. Jo? To znamená takto. Jo? A tady právě vidíte, právě tady ty podtlakové, rovnotlaky a přetlakové souvisí s tím, jak přivádíte a odvádíte ten vzduch do té místnosti. Nebudem se tím tady nějak zdržovat. Takže přirozené větrání každý vlastně zná. Samozřejmě netýká se to jenom těch místností, ale můžete být nějakou půdu nebo kde něco sušíte, jo? Prostě nějaké byliny nebo něco silnějšího a nebo samozřejmě bazény, skleníky, jo, prostě pěstujete, jo, a podobně, jo, prostě
všude tady se dají, vlastně tady právě vidíte právě ty světlíky na nějaké té výrobní halek otvírací, většinou dneska s motorickým pohonem, že jo, prostě aby tam nikdo nechodil a neotvíral nějaké okna, a pak je nezapněl zavřít, protože zejména hlavně u těch výrobních hal a jiných je docela dobré prostě mít nějaké senzory dešťové, které to automaticky zavřou, pokud prší nebo případně je silný vítr. Přetlakové větrání, vidíte, že vlastně já vlastně do té místnosti přivádím vzduch a odvádím prostě ten přebytečný. Tady je příklad operačního sálu. Operační sál by měla být místnost, kde se udržuje mírný přetlak. Proč? Já když v té místnosti udržuju přetlak v tom operačním sále, tak prostě ty bacily zvenku tam nemůžou vlézt nějakýma spárama. Jo? Stejně tak, pokud mám nějakou výrobu nějakých elektronických čipů, jo? Prostě někde na Tajvanu nebo v Číně, prostě když dělají ty procesory v superčistých prostorách, vždycky ta čistá prostora, ta výrobní hala, musí být přetlaková, aby vlastně dovnitř nemohl se nacoucnout ten prach a každý smítko miniaturní by mohlo poškodit vlastně tu výrobu. Jo, takže to je speciální typ takzvané čisté prostory, kde se udržuje vyšší tlak než je okolí, aby vlastně ty škodliviny nemohly dovnitř. Jo? Naopak potlakové větrání se používá tam, kde vznikají ty škodliviny vevnitř. Jo? To znamená, nechceme, aby unikali prostě ven. Jo, to znamená, nechceme, aby zlakovny prostě, jo, ten toluje nebo nějaké ty věci unikaly někde do kanceláře vedle, jo, prostě, aby tam byli z toho vrauši, že jo, prostě musím to odsolávat tak, aby to šlo někde na střechu, přes filtry a další věci prostě, jo, zajistit, aby ty škodlivé nešly. Takže to je potlakové větrání, jo. Obecně ty větrací systémy se zajišťují takzvanými větracími jednotkami, které je tady v České republice poměrně hodně velkých výrobců i světového jména, jako je Radka, Jaroutín, AZ Klima a další. Jo, tady ty jednotky vlastně nějak vypadají tak. Většinou některé najdete na střechách budov, některé bývají v nějakých technických místnostech. Určitě, koho toto bude zajímat, tak má možnost i tady v rámci fakulty se podívat na zajímavé větrací jednotky. Děláme i exkurze třeba do silničních tunelů. Jo? Prostě berte, že tady v Brně máme dva silniční tunely, nebo tři, ale dva větší trošku. Třeba, jo? A taky je tam potřeba větrat poměrně intenzivně, že jo? Jezdí tam auta, takže dá se třeba na tyhle větrací systémy, které jsou jenom přerostlejší, tady ty jednotky, které vidíte tady na obrázku, tak k dispozici. Jo? Takže je to pěkná výroba, prostě navrhování těch klimatizačních jednotek je vlastně inženýrská práce a jistě je to i možnost o tom napsat třeba tu semestrální práci, kdyby vás zajímala tady tato oblast. Tady dole vidíte, to je taková typický příklad určitě rekuperační jednotky, protože vidím tam, jak jsou tam dva ventilátory a nějaký výměník, tak to je právě to předávání toho tepla. Takže to jsou větrací jednotky. Vždycky samozřejmě, pokud chci, mám tu jednotku vevnitř, nebo kdekoliv, tak, ale když ji mám venku, tak nasává přímo ta jednotka, ale pokud ji mám vevnitř, tak musím realizovat sání. Příklad, já samozřejmě můžu mít malou rekuperační jednotku i v rodinném domku nebo v bytovém domě, takže nebo potřebuju odvětrat koupelnu, záchod, kuchyň, že jo, prostě, jo, takzvaný digestoře, takže je potřeba mít vlastně přívod vzduchu čerstvého například, nebo pokud máte krbová kamna, že jo, nebo nějaký, jo, tak potřebujete přívod čerstvého vzduchu prostě k topidlu, jo, krbovým kamnám nebo ke kotli na dřevo, na uhlí. Takže to jsou takzvané protidešťové žaluzie, které samozřejmě by měly bránit tomu, aby když prší, vám vnikal z
jdeš do toho a jsou nějaké pravidla, jak mají být od země a tak dále. Samozřejmě je to zároveň ochrana proti nějakým hlodavcům a tak dále. Jo? Samozřejmě součástí těch vzduchotechnických jednotek je většinou filtrace, což je jedna z výhod, protože na rozdíl od větrání okny vlastně můžete ten vzduch filtrovat a tím odstranit prach, jo, případně ve městě šířící se polétavý, nebo nějaké věci z výroby. Uvědomte si, pokud máte výrobní halu, kde jsou obráběcí centra, o kterých jsme se tady bavili, je tam ta, šplíchá se tam ta řezná kapalina, která se určitě v nějakém omezeném prostoru do toho, nebo olej se do toho vzduchu dostane, takže i toto je potřeba jako vlastně těmi vzduchotechnickými jednotkami řešit. Tam je teda doporučený prostě, pokud teda řešíte větrání haly třeba s obráběcími stroji, tak kromě těch klasických filtrů, založených většinou na nějakých papírových vložkách, tak je lepší tam mít i nějaký, dá se říct, odstředivý cyklónový filtr, který prvně z toho odstraní tu kapalinu, protože jako třeba nějaký ten olej, nějaký ten aerosol, protože ten papír by dlouho nevydržel. Že? Tak, ohřev vzduchu, chlazení. V zásadě samozřejmě to vidíte, nebo nevidíte, ale aspoň trošku z téhle naší posluchárny vidíte, tak je to, že vlastně tady žádné radiátory nebo tělesa, které ohřívají, nejsou. To znamená, vlastně tady se realizuje vytápění tím, že se přivádí správně teplý vzduch z vrchu, ze stropu, z výustek. Jo, já vám to případně natočím na nějaké video potom o tom, jak to tady v té posluchárně vypadá. A samozřejmě v létě, což je podstatnější, protože uvědomme si, že architekti dělají krásné prosklené budovy, ale v těch je potřeba nejčastěji chladit už někdy od března, řekněme do října, a vlastně, aby se tam dalo vůbec přežít, to znamená, když půjdete do nějaké banky nebo pojišťovny, tak to většinou zažijete. A takže vlastně tam se nejčastěji provádí klimatizování tím, že vlastně v té cestě toho vzduchu jsou právě tady tyto výměníky, ale v kterých je chladná voda, řekněme 10-12 stupňů, která vlastně ochlazuje vzduch, který přesto prochází. Samozřejmě chladná voda se vyrábí potom klasickým chladicím cyklem, o čemž se dozvíte více v předmětu termomechanika. No a pak tam samozřejmě musím mít ten pohon toho vzduchu, že? Protože jsme si řekli, nucené větrání vlastně souvisí s větráky, takže tam musí být větráky axiální, častěji bývají radiální nebo takové kombinované. Většinou se to všechno řídí frekvenčními měniči, protože ty ventilátory jsou poměrně velké a jsou poháněny nejčastěji těmi asynchronními elektromotory, o kterých jsme se bavili. Většinou je tam nějaký řemenový převod, jo, používají se řemeny, protože tam úplně mezi tím ventilátorem a motorem nezáleží na nějakých přesné synchronizaci, jo, takže řemenový pohon, jak to tady vidíte na obrázku, a samozřejmě většinou ty pohony, pokud je tam sání, výfuk a tak dále, musí to být nějak sladěno pomoc právě přes ty frekvenční měniče, tam nad tím většinou nějaký počítačový řídící systém, prostě nějaký PLCčko, nějaký ten programovatelný automat, který to tam navolí správně. Jo, takže určitě je to pěkná oblast, protože vidíte, že vlastně tam máme chlazení, topení, větrání, neboli ten pohon těch ventilátorů, takže je to poměrně energeticky náročné, to znamená optimalizace použití vlastně těch energií tady v takovéhle jednotce je poměrně zajímavá oblast na to, jak ušetřit. Jo, prostě, protože by to mělo celkově být třeba levněji než to otvírání těch oken, že jo, prostě, nebo minimálně by to mělo těm lidem zajistit ten perfektní komfort. To znamená, když jste v tom kinosále, tak tam ty 3 hodiny vydržíte, nebo tady v naší posluchárně po 2 hodinách budete stále svěží, jo, a vnímat moje informace.
Tak, ventilátory, vlastně my jsme se bavili o kompresorech, vlastně ventilátor je víceméně trošku kompresor, ale jeho užitkem není tolik zvýšit tlak, že? Ale hlavně udělat tu výkonnost, připomínám, parametr, z který už jste slyšeli, to je to V s tečkou v litrech za hodinu nebo metry kubické za minutu a podobně, že jo, samozřejmě jo, prostě nějaké ty parametry toho ventilátoru. Tak, takže máme ventilátory a samozřejmě oni ty ventilátory jsou poměrně hlučné, že jo, prostě, víte sami, každý má si s ventilátorem nějakou zkušenost, třeba i v autě, že jo, prostě, pokud stačí nějaká prostě malá nevýváha nebo nějaká špatná hrana prostě na té lopatce, hučí to prostě i ten malý ventilátor v tom autě, v tom větrání, takže ve větších výkonech to může hučet pořádně a proto je v zásadě standardem v těch vzduchotechnických systémech mít tlumiče hluku. Jo, to znamená vlastně nějaké komory, vlastně víceméně vyplněný nějakou izolací, případně přepážkami, který to zatlumí. Jo? Je to poměrně důležité, protože uvědomte si, že pokud sedíte v kanceláři, budete kreslit někde konstruktéři, já nevím, ve Škodovce a budete tam 8 hodin sedět v kanceláři a přemýšlet nad problémy, jak navrhnout lepší auto nebo někde, nebo cokoliv, nebo někde jinde nějaký jiný stroj, tak prostě představa, že vám tam 8 hodin něco hučí nad hlavou, je určitě velmi nepříjemná. Jo? Takže to je dost stěžejní, otázka toho hluku je dost stěžejní. A je dobré si uvědomit, že on nehučí jenom ten ventilátor nebo ten dopravovaný vzduch, ale oni bohužel se můžou, pokud při špatném návrhu, rozvibrovat i ty potrubí. Jo, prostě proto je dobré dneska ty moderní potrubí, které vlastně jsou takovéhle nějaké jakoby spiropotrubí hned s tou izolací na sobě, nejen kvůli tomu teplu, ale i kvůli tomu hluku je potřeba prostě to potrubí, pokud zaizolujete, tak vlastně se zamezí tomu, aby ty stěny prostě nějak pracovaly a vydávaly nějaký takový ten vibrující zvuk, že jo, prostě. Takže určitě velice zajímavá oblast měření hluku a vibrací, na kterých se tady zabývá několik pracovišť na fakultě, to znamená od ústavu fyzikálního inženýrství až po náš ústav automobilní, všude se zabýváme hlukem, takže určitě důležitá věc. No a pak nakonec jsou ty roury. Ono ani ty roury bych nepodceňoval, jejich výrobu, protože musí vydržet dlouho, musí se snadně montovat, nesmí zrezavět, že jo, protože ve vzduchu mám vlhkost. A uvědomme si, že prostě třeba taková zakázka pro vzduchotechniku, pro jadernou elektrárnu, to je pěkná zakázka. Jo? Prostě musí to být funkční, kvalitní, se všemi bezpečnostními certifikáty pro jadernou energetiku. Takže pokud se budou stavět nové Dukovany, tak to bude pro oblast třeba té vzduchotechniky taky zajímavá záležitost. A jinak bych zmínil, že třeba například v minulých letech se hodně školy zateplovaly, základní i střední, všechny budovy se obalily prostě izolacemi. A teď vlastně nastává etapa, že to bude potřeba všechny ty školy vybavit s tím nuceným větráním. Jo? Takže určitě velmi velký potenciál a to chlazení díky oteplování planety, prostě všichni budou chtět mít nějaké to chlazení. Že jo? Prostě. Tak, no a poslední věc, kterou tady mám, jsou výústky. To jsou vlastně ty věci, přes které, chtěl jsem vám ukázat, podívejte se na strop, ale to vy neuvidíte, bohužel, takže to vám, když tak dám, musím natočit nějak separátně. Takže výústky, samozřejmě nějaké ty klasické na zdi, na stropě, vlastně opravdu ty výústky dost často rozhodují právě o tom komfortu toho člověka, co pod nimi sedí, protože pokud vám něco fouká za krk nebo někam jinam, tak asi z toho nebudete úplně spokojení, může to způsobit zdravotní problémy a tak dále. To znamená výústka, která prostě ten vzduch uklidní, rovnoměrně rozprostře do toho prostoru, je poměrně složité zařízení.
A uvědomte si, že takové výustky máte třeba v automobilu. Prostě když jedete a fouká to na vás a určitě víte, že výustky v lepším autě v nějakém prostě Mercedesu, BMW nebo Audi prostě jsou takové, jako máte z toho lepší pocit, než prostě, když to na vás fouká z nějaké dáčie prostě. Jo, takže stojí to také peníze a návrh těchto výustek třeba v těch automobilech taktéž není úplně jednoduchý a je to oblast, kterou se intenzivně zabývají právě kolegové na energetickém ústavu odboru termomechaniky a techniky prostředí. Tak, odtahy, o tom jsem vlastně mluvil, zase jsou to ventilátory. Já bych tady při té příležitosti, mě to trošku připomnělo, vlastně ty komíny, že samozřejmě do této oblasti taky patří větrání bytových domů a paneláků a v posledních letech se poměrně hodně rozšířily tady ty větrné jakoby turbíny na střechách, které slouží k tomu odsávání a vlastně měly by fungovat zadarmo, protože vlastně vám to odsává díky tomu, že fouká vítr, roztočí se to. Řekl bych, že ze zkušeností, které máme z měření, tak to není zase taková sláva, prostě, to, jo, prostě ono to odsává, ale není to úplně jako ono, prostě ten ventilátor je ventilátor, samozřejmě stojí to tu elektřinu. Jo? Takže větrání samozřejmě bytových domů, prostě vysokých paneláků a tak je samozřejmě oblast sama o sobě. Je potřeba kreslit výkresy té vzduchotechniky. Bohužel je to trošku o jiných typech výkresů, než se učíte teď v bakalářském studiu. Takže ti, co budou studovat obor technika prostředí, tak se mnou a s kolegy budou muset naučit kreslit výkresy vzduchotechniky. Jo, je to, a trošku se podívat i do té stavařiny. Jo? Já jsem měl tu výhodu, že jsem vlastně rok, když jsem byl na vojně, tak jsem vlastně byl na stavebním útvaru, tak jsem se tu stavařinu trošku doučil a samozřejmě myslím si, že to neučím úplně tak mimo, ale rozhodně nejsem stavař, že jo, prostě. A takže je dobré si uvědomit, že ty výkresy stavební jsou trošku o něčem jiném než ty strojní výkresy. Jo, ale i to se tady učí na fakultě. Jo, takže, no a možná, že nevíte, což asi není chybou, protože vlastně jste bohužel nemůžete chodit do areálu, že v areálu naší fakulty je tento experimentální domek. Najdete ho, když byste šli na sportoviště CESI, to znamená k tomu oválu běžeckému nebo tartanové dráze, a u toho nové budovy naší fakulty, takzvané D5C, stojí tento domek, který patří energetickému ústavu a vidíte, že má na střeše solární kolektory, má tam nějaký takzvaný solární komín, bylo by určitě hezké si tady o tom povídat, ale odkážu vás na webovské stránky energetického ústavu, kde si to dohledáte. A tenhle rodinný domek je vybaven takzvaným hybridním větráním. Co to je to hybridní větrání? To je taková kombinace toho přirozeného těmi okny a ventilátory. Ono v podstatě, jak je to tam realizováno, ono tam, ty okna se tam dají otvírat, ale nedoporučuje se to, ale otvírají se tam takové štěrbiny, neboli ty výústky u každého okna automaticky podle řídícího systému. Jo, to znamená, no a samozřejmě druhá cesta je samozřejmě to odsávání toho vzduchu, který, jo, takže to jsou ty samoregulační výústky. A kromě toho vlastně je tam odsávání toho vydýchaného vzduchu a tím pádem případně využití. A ten domek je dřevostavba a má poměrně nízkou energetické ztrátu. Není to úplně pasivní dům, ale je 2 kW, takže v podstatě tam není potřeba, není to napojeno někde na tady areál, na topení z areálu prostě. Když by náhodou to nevycházelo, tak se tam dá přitopit elektrikou, ale
zásadě. Jo? Takže určitě, pokud vás to bude zajímat, tak je dobré v rámci nějakého dne otevřených dveří nebo jiné příležitosti se přidat na nějakou exkurzi a nechat si ten rodinný domek ukázat, pokud vás tato oblast zajímá, prostě kdo, takové relativně moderní budova, prostě stejně tak prostě, takže je to dobré vědět, že to tady v areálu má a studenti vlastně tam můžou dělat své diplomky, bakalářky přímo na reálném objektu. Jo, tady je vlastně i software, který v každé budově, v každé místnosti je čidlo CO2, měření teploty a výfuku. Software jsem před těmi už desítkami let naprogramoval já, takže vlastně je tam nějaký řídící systém, který to celý řídí. Samozřejmě grafika toho softwaru odpovídá době, kdy vznikl. Dneska už by to všechno mělo webovské rozhraní a tak dále, ale je to víc než 10 let starý projekt. Jako. Tak a jdeme na vytápění. Samozřejmě pokud by cokoliv vás toho zajímalo, doptejte se. Tak vytápění v zásadě rozdělujeme hlavně podle typu energie. To znamená, pokud se podíváme, tak máme tuhá paliva. Tam bych připomněl, že je to samozřejmě uhlí, dřevo a případně spalování nějakého odpadu. Jo? Pak máme kapalná, to znamená lehké topné oleje, samozřejmě pověstné, samozřejmě i nafta, ale při dnešních cenách nafty asi trošku drahý špás. A plynná paliva, nejčastěji zemní plyn, může to být nějaké průmyslové plyny, jako je svítí plyn, bioplyn, nějaký koksárenský plyn a tak dále. Prostě to je ta druhá kategorie, ale převažující je ten zemní plyn, jo, neboli CH4. A pak máme elektřinu a tam můžu topit buď přímo topy, nebo používat akumulační elektrická kamna, anebo samozřejmě nějaké ty infrazářiče. Jo? No a co tam chybí, jsou tepelná čerpadla. Jo? Takže to bych připomněl, že tam všechno taky není, protože je to tady. Jo? Proto je to tepelné čerpadlo primárně teda předpokládáme, že funguje na elektřinu, ale potřebuje i nějaký jiný zdroj toho tepla, to znamená venkovní vzduch, vrt, studnu a případně i to tepelné čerpadlo může pracovat se zemním plynem. Já mám ten dojem, že minulý týden o tom docent Pospíšil taky trošku něco řekl. No a samozřejmě já mám, já se ještě k tomu navrchu vrátím, ale když už jsem přešel tady dolů, tak je dobré si uvědomit, že vlastně já mám buď to topení ve svém rodinném domku, ve svém bytovém domě, ve své škole a tak dále, nebo mám nějakou kotelnu, která je pro víc domů, jo? To znamená, mám ústřední, ale prostě je ta kotelna pro víc domů, anebo samozřejmě ústřední ve významu toho rodinného domku, kdy mám taky kotelnu, ale jenom pro sebe nebo pro ten bytový dům a mám rozvod jenom té teplé vody, případně teplého vzduchu. Jo? Takže tady vlastně je takový trošku průnik, jako lokální se myslí, že většinou mám v každé místnosti. No a pak mám dálkové, což je představa většina větších měst, řekněme okresních a více, jako například v Brně je rozvod dříve páry, dneska se přechází na takzvaný na horkovod, to znamená na horkou vodu a většina města je pokryta dálkovým vytápěním, ale prioritně vzhledem k tomu, že je ta potřeba nějaká předávací stanice a podobně, tak se nepřipojují rodinné domky, ale většinou se připojují právě ty bytové domy, školy, jako například tady tento areál, továrny, firmy a tak dále. Jo? Tak, takže to je to dálkové. Uhlí, dřevo, odpad, to jsem řekl, takže vlastně to jsem všechno řekl. Takže máme projít to. A ty lokální topidla na tuhá paliva většinou každý vás zná. Samozřejmě ta stará doba, ohniště, to asi už je spíš jenom na ty špekáčky v letě, pak nějaké ty staré, jak se říkají, petry nebo podobné kamna, každý zná někde od babičky z chaty,
jo, nebo tady toto, to už jsem teda neviděl ani nepamatuju, tyhle kamna. No a pak samozřejmě ty moderní, protože ten oheň člověk má nějak v těch genech, protože od začátku lidstva, uvědomte si, že kolik ten staletí, tisíciletí vlastně s tím ohněm byl ten člověk spojen, takže máte z toho takový pěkný pocit, když to plápolá, prostě protože to máte geneticky zakódováno, takže lidi si to dnes právě instalují v rodinných domcích, chatách, jako ty krby nebo krbová kamna, případně tady kombinace takový trošku konvektivní, že jo, prostě, jo, prostě, že to vyrábí i ten teplý vzduch víc než tu radiaci, jo, prostě, takže prostě jako nabídka je poměrně široká, prostě tady těch lokálních krbových věcí, protože je to takový i designový prvek, že jo, prostě, je to pěkné, prostě, jako jo, takže lidi to mají, si do toho dávají. Samozřejmě lada a pec, jo, prostě samozřejmě má svoji tradici, prostě všichni jsme, jo, prostě být za pecí, to má, to je českou tradicí, že jo, prostě. Tak, plynová topidla lokální, většina z vás taky někde od babičky nebo z nějakých starých bytových domů, nebo pokud bydlíte na privátě, možná znáte, většinou se tomu vždycky, jak říká, nějaký gamatky podle výrobce, vyrábí to dneska, dřív to vyráběla firma z východního Německa, že pak samozřejmě těch výrobců je víc, například i Česká Mora a Karma si myslím a takové ty standardní značky zůstaly. Dost často ty topidla mají teda od kouření nebo odvod spalin do komínu anebo přes fasádu, jo, většinou ten otvor pod okny. Správně už to dneska není povoleno, jo, ten odvod na fasádu z logicky i z hlediska zateplování těch domů a tak dále, takže tady ten, takže je potřeba spíše investovat do těch topidel do komína, ale obecně je to taková technologie na ústupu, bych řekl. Ale neznamená to, že to, že plynová lokální topidla končí, protože zase oblast třeba autoservisů, malých výroben, prostě kdy je potřeba prostě v té hale, kdy ten automechanik opravuje to auto nebo něco dělá a vytopit celou halu klasickým topidlem, teplou vodou a tak dále by bylo nákladné a elektrický ohřívač je taky drahý, takže ten plynový sálavý ohřívač má něco do sebe. Jo? A vyrábí se to, jsou poměrně zajímavé, jo, prostě používá, viděl jsem to někde ve Vyškově a i v nějaké sportovní hale, prostě v tělocvičně. Jako, samozřejmě je to trošku požárně nebezpečnější, musí se na to víc hlídat, ale je to rozhodně levnější než elektrické ohřívače a může to být alternativa k takzvaným teplovodním saharám, což nevím, jestli tady v přednášce mám, ale v podstatě jsou to teplovodní ohřívače vzduchu pro ty výrobní haly nebo teda pro větší prostory. Tak, podobně je to s elektrikou, tam byly ty přímotopy, určitě znáte, viděli jste, každý, když si chce někde přitopit, tak si koupí, že jo, prostě je to dobré mít jako zálohu, pokud prostě třeba máte doma nějaký plynový kotel, kdyby náhodou selhal nebo tak. V koupelnách a podobně se používají ty sálavé prvky nebo právě při nějakých stavbách, například když stavíte, instalujete nějaké věci v novostavbě, tak ještě tam nefunguje topení a chcete to dělat v zimě, tak si přihřejete nějakým pro ty montéry, pro ty instalatéry, pro sebe, prostě, no, prostě nějakým tím zářičem, to znamená u těchto těles je vlastně takzvaná konvektivní složka, trošku radiace, kdežto tady samozřejmě převažuje radiace. No a poslední typ jsou takzvané akumulační kamna, kdy většinou je nějaká keramická vložka, která se vlastně vyhřeje na poměrně vyšší teplotu elektřinou za levný peníz, to znamená za nějaký tarif, který máte výhodnější a pak už jenom běží ventilátor, který to teplo konvekcí předává do toho vzduchu a vlastně do té místnosti. Dá se říct, že nevím, ale mám ten dojem, že ty akumulační věci tak trošku
odpadají a jsou nahrazovány spíše těmi tepelnými čerpadly, protože vlastně tam taky vlastně se dá prostě zase řešit ta akumulace trošku jiným způsobem. Jako jo. Takže k tomu se dostanu dál, k tepelným čerpadlům a k tomuto řešení. Takže určitě, ale ta, prostě ta nesoučasná, jako je, víme, že prostě elektřina je mimo špičky levnější než ve špičky, takže je obecně s tím potřeba třeba i u toho vytápění nějak pracovat. Takže k tomu ústřednímu vytápění zase z hlediska nějakého projektování bych vás mohl odkázat na svůj předmět a případně předmět vytápění, který učí náš pan děkan fakulty, že jo? Takže ale až v magisterském studiu. Každopádně jsou staré způsoby, takzvaná vlastně samotížné vytápění, víceméně už je to dneska už minulost, nové systémy se takto neinstalují, takže máme dneska s nuceným oběhem vody, to znamená, je tam vždycky nějaké oběhové čerpadlo, nejčastější je součástí kotle nebo toho tepelného čerpadla a podobně, a nejčastěji je to takzvaná dvojtrubková soustava. Jednotrubkové soustavy se instalují o něco méně spíš v komerčních budovách, jako jo, prostě než v nemocnicích a podobně, školách, než v bytových objektech. O kotlích mluvil kolega Pospíšil minulý týden trošku. Já bych jenom zmínil, že dneska ty kotle jsou relativně malé a hezké, takže se dají umístit. Tady vidíte umístění do předsíně, tady umístění do koupelny. Je samozřejmě otázka, jestli třeba ta elektronika netrpí tou vlhkostí. Tady vidíte jako umístění do kuchyňské linky, to je v českých zemích poměrně málo. Tady zase vidíte předsíň, anebo můžete mít technickou místnost, což je podle mě teda nejoptimálnější varianta. Dost často je právě s tím kotlem svázána i nějaká výroba teplé vody na umývání, to znamená, tady vidíte pod kotlem nepřímo ohřívaný zásobník, tady taky je nepřímo ohřívaný zásobník, jo, tady taktéž bude. Jo. Takže to je potřeba si uvědomit, že kromě topení potřebujeme řešit i ohřev teplé vody kvůli nedostatku času o ohřevu teplé vody. Tady v té přednášce moc nic nebude, jako jo, ale je to dáno opravdu tím, že to musíme všechno stihnout. Z hlediska vytápění vlastně toto je takový taková ta klasika, to znamená v technické místnosti, kde ve sklepě umístěný kotel, případně s nějakou oběhovým čerpadlem a podobně, pod stropem ve sklepě umístě udělaný rozvody a stupačkami přivedený prostě do těles a případně nějaká expanzní nádoba, jo, prostě na půdě, jo, prostě. Takže toto je taková klasika minulých let instalací prostě vytápění, myslím, nové instalace už se dělají trošku jinak. Nové instalace se dělají spíš tímto způsobem, to znamená, je to takový takzvaný hvězdicový rozvod, to znamená, přivede se stupačkou teplá voda někde centrálně a z toho centra vlastně se provede rozvod prostě do jednotlivých otopných těles, případně do podlahového vytápění, které je teď relativně moderní zase a zvyšuje nám zase tu komfort. Jo, to je potřeba si zase říct, že to vytápění má něco do sebe. Podlahové, protože vlastně člověk má lepší pocit. Takže a většinou vlastně tady bývá takzvaný rozdělovač, sběrač centrálně vlastně, kde vlastně můžu všechno nějak přepojit, zapojit, odpojit, jo, prostě ovzdušnit, jo, prostě někde na chodbě. Je to takový prostě, vychází to i z toho, že dost často třeba rozvody už nebývají, rozhodně teda nebývají ocelové, převažuje instalaci v mědi a případně v plastu a zrovna z hlediska toho plastu je ten centrální rozvod poměrně ideální, protože stupačka je pořád ideální měděná, ale
tím, že tady vlastně zbytek udělám v plastu, tak tady mám zrovna v tom rozdělovači, sběrači udělaný přechod. Další tip, jak můžu u toho teplovodního vytápění, protože tady jste viděli, že převažující byly tělesa, já zase z hlediska času jsem o nich moc tady nehovořil, tak vlastně další relativně modernější, když je to stará technika, je použití místo otopných těles takzvaných konvektorů. No, někdy se tomu říká klimakonvektorů a někdy prostě se tomu říká fancoily, jo, prostě jako fancoil, to znamená ventilátor. Jo, takže většinou jsou to jednotky, které se dají vestavět do podlahy, třeba pokud máte takzvaná francouzská okna nebo nízká okna vlastně až k podlaze, dají se do nějakých soklů a tak dále. A převažující nebo hlavní zdroj tepla vlastně je ohřev vzduchu, který vlastně proudí do té místnosti, takže většinou je tam ten ventilátor. Pozor na to, jak je tam ventilátor, tak musí to být poměrně bezručné. Jsou i varianty bez ventilátorů. A výhoda tady těchto jednotek je, že dost často bývají takzvané řešený čtyřtrubkové, to znamená, vy můžete vlastně do těch dvou druhých trubek, o kterých jsme se teď nebavili, přivést studenou vodu a v létě tím klimatizovat. To znamená, máte jednu jednotku, ten konvektor, který v zimě topí a v létě chladí. Nemusíte tam mít dvě tělesa. I v případě samozřejmě tam můžou být jenom i dvoutrubkové provedení a pokud máte tepelné čerpadlo, které se umí invertorovat, to znamená tepelné čerpadlo, které v zimě topí a v létě ho můžete přepnout do chladicího režimu, tak vám může vlastně chladit všechny místnosti v tom rodinném domku, pokud tam máte ty konvektory. Jo? Rozhodně prostě chladnou vodu přivádět do těles nebo dokonce do podlahovky, že byste i v létě měli studenou podlahu, to byste nechtěli. Jo? Takže pokud chcete nějak mít řešené chlazení, tak jsou dobré právě ty konvektory, jo? Protože umí topit i chladit, jako, nebo se tady do toho režimu dají realizovat. No a tady máte to podlahové vytápění. Vidíte, že instalace může být různá. V českých zemích je nejčastěji instalace, že se teda samozřejmě je dobré si uvědomit, že musí být izolace, protože jinak byste topili krtkům do země, že jo, prostě to nechcete, takže zaizolujete, pak dáte vlastně nějakou folii a tak dále, pak dáte, položíte vlastně to vlastní potrubí, nejčastěji plastové, buď jsou na to nějaké speciální rohože nebo tady ty uchytné systémy, a pak se to zabetonuje, zalije se to betonem. To je takzvaná těžká podlahovka. Jo? To znamená, logicky je to velmi kapacitní, to znamená, pomalu se to rozehřívá, pomalu to chladne, je to taková jakoby teplá deska. Že jo? Prostě. Nebo u levnějších staveb nebo dřevostaveb se to řeší tak, že vlastně se to podlahové vytápění překryje nějakými deskami, speciálně k tomu určenými, a na to se dá podlaha, to je takzvaná suchá podlahovka. Ta je rychleji topí a tak dále, ale samozřejmě zase na druhé straně jsou tam větší přechodové odpory, prostě méně, jako není to zase chyba. Zase máme na to poměrně zajímavé věci v laboratořích, takže kdyby tato oblast někoho zajímala, tak se dá podívat do laboratoří. No a poslední věc tady z této oblasti jsou tepelné ztráty budovy. Je to zase věc, kterou vlastně je potřeba spočítat. A až to máte spočítané, tak potom navrhnout vytápění toho rodinného domku, nebo bytu, domu, školy, pořídit správný kotel, tepelné čerpadlo a jinak. Jo, protože samozřejmě, pokud budete mít pasivní dům, který bude mít ztrátu 500 W, tak nemá cenu tam vůbec nějaké topení řešit a bude vám stačit to, že rožnete světlo a budete tam dýchat a vytopíte. Pokud tam máte ty 2 kW, jak měl ten náš rodinný domek, no tak tam potřebujete nějaký to solární, nějaký ohřev, nějakou třeba dva fotovoltaické panely na střeše a topnou spirálu a vystačíte s tím. Pokud máte běžný rodinný domek se ztrátou 10-12 kW a stejně tak potřebujete vyrábět teplou vodu na umývání, tak si pořídíte ten plynový kotel, případně tepelné čerpadlo. A pokud máte něco většího, větší nemovitost,
nějakou dílnu, výrobní halu a tak dále, tak už je to samozřejmě složitější. Samozřejmě v okamžiku, když vyměníte okna, zateplíte, uděláte zateplení základové desky, zateplení střechy, vidíte tady z toho obrázku, že vlastně okna jsou stěžejní, prostě zdrojem ztrát, pak je stěžejní střecha, základová deska, pak teprve plášť, tak vlastně to snížíte a pak je potřeba samozřejmě, pokud uděláte zateplení, tak je potřeba zredukovat i to vytápění v tom domě. Nemá smysl prostě zateplit, udělat rekonstrukci domů a nechat tam staré samotížné topení s velkými tělesy a podobně. Že jo, prostě. No a celé to potom, takže celý ten výpočet na to jsou normy a na základě výkresu provedete patřičné výpočty podle norem. Učí se to u nás v předmětech technika prostředí a vytápění, takže určitě kdo to, koho to zajímá, má příležitost. Tady je to nějak naznačeno. Víte, že u většiny budov i bytů a tak dále při prodeji je potřeba mít takzvaný energetický audit, případně štítek, který vlastně hovoří o té budově. Jo, a vlastně vidíte prostě tady, jak to vypadá s teplotami, v zateplené a nezateplené zdi. Všechno toto si budeme vysvětlovat ve třetím ročníku v předmětu termomechanika i ze vzorci. Tady je to jenom tak, abyste si věděli, co vás čeká. No a samozřejmě, pokud provedete zateplení, tak byste si to měli ověřit, že to bylo provedeno dobře, zkontrolovat si to, čemuž vám vlastně můžou sloužit takzvaná termovizní měření, jo, prostě je to určitě oblast zajímavá pro tu verifikaci toho, že když si do něčeho zaplatíte nebo chcete získat nějaké know-how, jak třeba dobře něco dělat, tak vlastně si to musíte kontrolovat tou termovizí. Jo? Tady vidíte právě příklad nějakého termovizního měření prostě nějakých budov. Protože myslím si, že ta termovize je taková oblast, která by vás mohla relativně zajímat. Tak jsem tady dal další slajdu, která říká, že vlastně ty termovizní měření těch budov je popsáno normou. Vidíte, že vlastně tady máte jedno měření paneláku a vidíte, že pokaždé se naměřilo něco jiného, že to není úplně tak jednoduché naměřit to správně a vyhodnotit správně. A trošku vidíte taky to, že měřit vlastně ty ztráty budov je potřeba jedině v zimě, takže pokud byste si pořídili termovizi, tak ty zakázky z hlediska třeba tepelných ztrát budov budete mít jenom v zimě, kdežto v létě třeba musíte zase řešit otázky tou termovizí, najít jinou oblast uplatnění. Jo? Já jsem tady dal pro zajímavost obrázky termovizí, které vlastní energetický ústav. Máme takovou malou termovizi, kterou tu používám pro výuku já v termomechanice Flira 7. Prostě v ceně do nějakých 40 tisíc, jo, je to taková běžná hračka. Toto je termovizní kamera už v ceně kolem 1,5 milionu. Jo, předpokládám, že dneska by byla třeba jenom za milion. Jo, už je to profi přístroj a toto je relativně starší kamera, ale taky v cenách přes milion. Obě ty dvě kamery jste třeba mohli vidět v nějakých televizních reportážích, protože jak teď byla ta krize, zejména na jaře, a mám ten dojem, že i v současnosti, tak jsme je zapůjčili do nemocnic, kde se tím měří pacienti při vstupu, prostě kontroluje se teplota, protože stát toto pro nemocnice tak úplně zatím nezajistil, takže jsme vypomohli. Takže i takové věci se dají dělat jako teplota lidského těla, ale přiloženě kolegové to zejména používají pro měření technických problémů. Vidíte, že tahle termovize dokáže měřit do 2000 stupňů Celsia, takže byla pořizována, aby jsme ji používali třeba při těch hutnických měřeních, někde ty rozstavené oceli a tak dále a podobně. Jo? Podívejme se třeba na přesnosti, vidíte, ona ne přesnost, ale citlivost, že prostě ta citlivost prostě těch termovizí je poměrně úžasná. Vidíte, že citlivost je žádná celá 0,3 stupně
Celsia, tady má jenom desetinu, jestli se nepletu, stupně Celsia, ale zase je to levné. Takže prostě určitě velmi zajímavá oblast termovizí, jak to funguje, na jakém principu a tak dále si vysvětlíme v předmětu termomechanika, ale určitě jenom bych chtěl říct, že termovize zlevnily, používají se například, máme ještě termovizi, která je nainstalovaná na dronu, jo, to znamená i k této oblasti, ale je dobré vždycky si uvědomit, že prostě lidi se na to dívají jak na barevné obrázky, ale bez toho inženýrského vyhodnocení, analýzy, můžete naměřit úplné nesmysly. To znamená, je potřeba si uvědomit, že měření termovizí není bliknu a mám fotku. Jo, mám fotku, jo, ale prostě fotku dneska umí udělat mobilem taky každý, ale nikdo není Saurek, prostě není prostě světový fotograf, jo, prostě, jo, to znamená, jo, prostě stejně tak je to s tou termovizí, prostě uděláte obrázek a můžete dojít ke špatnému výsledku. Takže, ale rozhodně, koho to zajímá, tak se určitě tím směrem může orientovat, už třeba v rámci bakalářky, třeba něco s termovizním měřením realizovat a tak dále, vybírat z těchto témat. Takže vidíte, že probíhá samozřejmě na fakultě i laboratorní výuka ze studenty s termovizí. Vidíte tady prostě nějakou animaci, kterou udělal profesor Pavelek prostě z ohřevu dvou olejových radiátorů, nejsou to teplovodní radiátory, jsou to ty elektrické olejové, jo, ale vidíte, jak, že přece jenom se to neohřívá po zapnutí rovnoměrně, takže i k tomu pomůže ta termovize. Vidíte tady a jedničku i budovu prostě takhle sejmutou prostě bez toho. Nebo tady vidíte, co to asi bude, že jo, to vypadá, že je to zadek ledničky, že jo, tady toto je ten hermetický kompresor ledničky a tady vlastně vidíte tu zadní část té ledniče. Takže i k takovým analýzám třeba prostě těch strojů to může sloužit k diagnostice a tak dále, což je trošku mimo náplň téhle přednášky, která by měla být o těch tepelných ztrátách, ale zdálo se mi to, že je to taková oblast, která je hodně zajímavá. Jo, samozřejmě správná připomínka v chatu, dneska se dají koupit i termovize speciálně určené pro myslivce. Firma FLIR vyrábí, namontujete si, nebo můžete to mít pro myslivce. Připadá mi to teda vůči zajícům i těm jelenům trošku nesportovní prostě, jo, takže jako neříkám, že by zrovna toto jako bych nějak prosazoval prostě termovize pro myslivce, ale prostě je to trh, takže firma nabízí, jo, prostě, takže správná připomínka, prostě, jako i tady se to prosazuje, samozřejmě v armádě a tak dále. Jenom bych připomněl, že pokud se díváte na nějaké takové ty akční filmy, kde se termovizi dívají dovnitř budovy, tak to je úplná blbost, jo, prostě termovize přes stěny nevidí, ona nevidí dokonce i přes okno skleněné, jo, to vidíte na těch obrázcích, že vlastně, jo, i na těch předchozích, že prostě přes sklo prostě termovize většinou nevidí, jo, takže jako zase je dobré, jo, prostě představa, že z družice vidíte přes 20 cm betonový strop dovnitř budovy, jo, to ještě neumíme a myslím si, že nebudeme umět. Tak a jsme pomalu se dostáváme ke konci a to je akumulace energie. Ono to souvisí jak s tím větráním, tak hlavně s tím vytápěním, ale i s tou výrobou té elektřiny, protože vlastně tady je to ze začátku hodně pojaté z hlediska toho vysvětlení z pohledu tepla, ale platí to i pro elektřinu. To znamená, já mám nějaký zdroj tepla, elektřiny a na druhé straně mám spotřebič a ta spotřeba a výroba není ve stejném okamžiku sobě rovna. To znamená, většinou mám výroby víc v době, kdy ji nepotřebuju. Takže já to vyřeším tím, že zejména to teplo nejčastěji uložím do nějakého zásobníku s teplou vodou. To znamená, například mám velký zásobník 2 kubíky vody, pokud mě svítí slunko,
tak prostě ten zásobník ohřívám, nebo fouká vítr a cokoliv, co mám k dispozici, nebo mě jede kotel na biomasu, mám zatopeno a nemůžu ho odstavit, prostě tak natopím tu nádrž, pak kotel vypnu a používám to teplo prostě z té akumulační nádrže a kotel na biomasu nebo zapnu jinde. Jo? Podobně to s tou elektřinou, akorát místo té relativně jednoduchého zásobníku na teplou vodu potřebujete u té elektřiny častěji dneska baterii v domácnosti. Ve státě si ukážeme jiné varianty jako za chvíli. Jo? Takže tady je to nějak vysvětleno. To znamená, já mám vlastně já mám nějakou prostě konstantní dodávku energie a v některé části dne mám nedostatky energie a v jiné části mám tady mám ten nedostatek a ty žlutý mám ty přebytky. No a pokud vlastně ta plocha těch přebytků během toho dne pokrývá tu potřebu, tak vlastně je to bezvadný, akorát je potřeba mít ten zásobník, že jo, prostě. To znamená, já vlastně přesunu tady ty žluté do té červené, dalo by se říct. Jo, to znamená, pokryju to, mám to ideálně navrženo. Prostě, ale prostě bez toho zásobníku bych to nedal, to znamená bez té akumulace. Jo, protože samozřejmě může být druhý případ, kdy já mám třeba ten fotovoltaický systém nebo tu větrnou elektrárnu a ta svítí, nesvítí, a fouká, nefouká, jo, během třeba dne 10krát nebo 100krát, jo, prostě to může být, jo, mě to pulzuje prostě ty dodávky, jo. Tak z toho dovledu taky prostě já nemůžu podle toho zapínat a vypínat soustruhy, že jo, nebo pračku doma a podobně, takže já potřebuju vlastně tu elektrickou energii prostě naakumulovat prostě do baterií a mít tu konstantní dodávku té elektřiny prostě pro všechny spotřebiče. Tak, z pohledu akumulace elektrické energie samozřejmě je to možné akumulovat mechanicky. S podivem do mechanických akumulací patří vodní přečerpávací elektrárny. Jo, to znamená, je to mechanická, protože je to hydromechanika. Jo, takže i přečerpávačka, pak tam máme setrvačníky, jo, poměrně dobře rozvinutá technologie, zejména jako záložních zdrojů, například pro nějaké počítačová centra, ale používá se to i pro akumulaci, to znamená, mám nějaký velký setrvačník na vzduchových ložiskách magnetických, levitujících, to znamená, má vysokou účinnost, nebo můžu akumulovat do stlačeného vzduchu, jo, to znamená do nějakých zásobníků. V podstatě je to taková trošku jako přečerpávací elektrárna. Natlakuju zásobní kompresorem a pak zase pneumatickým motorem získávám zpátky. Jo, prostě určitě zase je to technologie taková relativně zajímavá. Bohužel u toho stlačování plynu je tam problém s teplem. Pak máme baterie, to je ale už elektrochemická. Jo. Toto samozřejmě baterie, nejsme na elektrofakultě. Pokud vás zajímají baterie, určitě vám můžu doporučit nějaký svobodný předmět z elektrofakulty. A určitě to bude zajímavé doplnění vašeho strojařského vzdělání, prostě o tu elektřinu. Na to určitě na baterky nejsou nějaký super expert. Pak máme samozřejmě nějaké možnosti jiných typů baterií, jako by těch regenerativních, a pak máme samozřejmě vodík a palivové články. Jo? O tom jsem moc tady nehovořil, ale pokud by byl ještě někdy prostor, tak určitě k tomu máme docela zajímavé podklady, protože je to budoucnost i té automobilové dopravy. No a pak máme tu akumulaci tepelnou, o které už jsem mluvil, do té vody a podobně, ale já můžu akumulovat i do betonu, ukážeme si a zmíním, jo, případně do nějakých
materiálu, které mění fázi nebo soli, prostě jsou nějaké solná jezera, do kterých se akumuluje, prostě další věci, a pak jsou elektromagnetické, na to nejsou vůbec expert, a samozřejmě pořád se mluví o takzvaných superkapacitorech, určitě se na tom pracuje, ale zase to je oblast spíš té elektrofakulty. Jo. A vidíte, že opravdu dneska už vznikají tady ty bateriová úložiště prostě ve velké, jako by ty nejčastěji jako nějaké kontejnery prostě z těch baterek. Tady jsem dal takové ty typické plochy, které se používají i v elektromobilech, ty lionové a podobně. Tady toto si není správný obrázek, ale vlastně dají se používat i samozřejmě ty velikosti a většinou se používá ten článek 3V, kulatý, to je baterie, kterou používá firma Tesla ve svých automobilech, jo, jenom pro zajímavost, Tesla používá ty kruhové články, kdežto většina ostatních výrobců elektrovozu používá právě tady ty ploché. Jo. Víc tady z hlediska té elektromobility, akumulace a tak dále je v předmětech ve vyšších ročnících, jako jo, to jenom, abych tady, je to jenom, tak jsem to tady přilepil. No a k té akumulaci tepla a k zásobníkům vlastně jsem říkal, že nejčastěji je teda do té vody, takže tady vidíte a znáte různé akumulační nádrže, samozřejmě je potřeba je mít správně zaizolované, takže tady je nezaizolovaná, tady už je patřičně zaizolovaná. Koupíte, dáte někde třeba takovouto nádrž, umístíte někde do nějakého prostoru pod zemí, prostě před rodinným domkem. Je dobré si uvědomit, že pokud do něčeho takového to chcete, tak většinou je problém, že tu nádrž je potřeba tam nainstalovat dřív, než postavíte zdi a dáte dveře a tak dále, protože jinak tam tu nádrž nedostanete do té místnosti, takže na to pamatovat při uvahách na akumulační nádrži, aby se vám vešla do budovy jako. Tak, samozřejmě můžou být nádrže plastové, tady vlastně vidíte nějaké vaky, prostě, jo, prostě nápady v poslední době prostě jsou roztodivné a určitě některé zajímavé prostě, takže ty plastové nádrže samozřejmě u té vody prostě není žádný problém, protože když to jde k úniku vody, tak to nikomu nevadí, jako, jo, problém v okamžiku, když byste tam akumulovali do nějakého glykolu nebo do něčeho, tam už by ten únik mohl být problém. No a pak je samozřejmě, jak jsem říkal, jedna z metod, jak udělat dneska moderní budovu, je možnost akumulovat jak teplo, tak případně chlad přímo do betonové konstrukce. To znamená udělat takzvané masivní jádro té budovy. Jo? Tady vidíte, teda já to mám trošku dál, ty zásobníky, takže to ještě řeknu za chvíli. Tady vidíte velké zásobníky tepla, to znamená opravdu, jako vy nemusíte, můžete mít velký zásobník prostě třeba pro celý více domů, školu, nemocnici, prostě, nebo pokrývající celou sezónu. Prostě dá se říct, že dneska, pokud máte tu nádrž a prostor, tak rozhodně není chybou prostě tam ten zásobník být co největší prostě, jako jo, to je potřeba si říct, že prostě dneska většinou limitující je to, že lidi nemají místo, kam ten zásobník umístit, jako jo, takže pokud se nad tím uvažuje, určitě zajímavé, jo. A tady vlastně vidíte to, o čem už se začal hovořit, že vy vlastně můžete udělat jádro té budovy, většinou nějakou tu nosnou skelet, to centra, většinou dneska v té budově potřebujete mít nějaké výtahové šachty a tak dále, takže vlastně máte stejně to betonové jádro nosné, no a to zároveň vlastně protkáte trubkami, kterými vlastně v zimě to nahřejete to jádro a ono vám dělá ten komfort a stabilizuje vlastně, protože je vyhřáté vlastně, takže vy vlastně tu vodu teplou tam proháníte jenom omezený, když třeba svítí přes den v zimě slunko, tak to nahřejete, to jádro, díky té velké hmotě vám to nevyhřeje tolik, takže lidi tam budou v pohodě, nebudou tam mít 40 stupňů, že jo, prostě. A zase v létě zase tím proháníte studenou vodu,
tu už musíte teda vyrábět nějaké chladicí zařízení, zase to jádro nachladíte a vlastně lidi, na lidi vlastně působí ty chladné zdi a jsou také v pohodě. Takže jestli se nepletu, tak tuto realizaci vytápění má například Národní knihovna v Praze, jo, přímo vedle, dá se říct, naší konkurenční strojní fakulty ČVUT, takže pokud byste šli prostě dojeli na výlet do Prahy a stavili se v Dejvicích, tak se můžete podívat do technické knihovny, která je jako relativně zajímavá stavba, ale zajímavé, dá se na to podívat i na webu, jo, mají tam prostě vysvětlení těch technologií. Jenom bych připomínal, když budete v těch Dejvicích, tak se zároveň můžete podívat do staré čističky odpadních vod, jako je to muzeum, zase jsou tam pěkné parní stroje a tak dále, takže i Praha a strojní fakulta v Praze se dá navštívit a vidět tam něco v okolí zajímavého. Takže to je betonové jádro v Brně. Si myslím, že něco tady je realizováno v nějakých, myslím tady v té budově Admasu, stavební fakultě tam u kolejí, ale nejsem si tak úplně jistý. A takže teď nemám nápad, kam vás poslat tady někde blízko se podívat, ale říkám, dneska díky webu se dá dohledat jistě vše. Tak, nevím, nebyl jsem si úplně jistý, jestli vám kolega docent Pospíšil říkal o přečerpávacích vodních elektrárnách v rámci té rychlosti, protože na něho toho zbylo teda poměrně hodně, tak jsem to tady přidal, jenom bych připomněl, že opravdu ty přečerpávací vodní elektrárny jsou asi takové to nejlepší pro tu akumulaci té elektřiny ve velkém, prostě je to poměrně i ekologické, i když samozřejmě je otázka, když tady na těch dlouhých stráních uřízli ten vršek kopce, jestli z toho ochránci přírody tak úplně byli nadšení, ale každopádně jako inženýr, i když prostě nejste stavaři, ale i strojař prostě z toho musí být nadšený, jak je to krásné dílo inženýrské. Jo, vidíte teda, a samozřejmě zase, když půjdete na výlet, tak doporučuji se podívat na exkurzi. A tady vidíte vlastně tu horní jezero, spodní jezero a vlastně tu reverzibilní turbínu a motor, generátor, který vlastně dělá většinou. To obecně předpokládám, že tušíte, že ten základní princip je ten, že v noci, když je nadbytek elektřiny, tak vlastně se čerpá voda ze té spodní nádrže do té horní a naopak ve špičkách přes den, to znamená ráno, řekněme, nebo kdy je vlastně největší špička z hlediska elektřiny, se zase vyrábí elektřina zpátky, že jo, prostě zase je potřeba na základě dlouhodobých trendů vlastně vědět, jak akumulovat a kdy vyrábět, prostě řídit to jako centrálně, jako celou přenosovou síť, jo. Dá se říct, že ke každé jaderné elektrárně by měla být přečerpávací elektrárna, jo, protože to jádro se nedá takhle vypnout, zapnout, že jo, prostě, takže i není to nacvaknutí, jo, prostě, takže je potřeba vlastně mít k tomu nějaký právě ten akumulační nástroj a ta vodní elektrárna je docela dobrá, takže připomeňme si, že jedna z přečerpávacích elektráren, další je blízko Dukovan, Dalešická přehrada, takže zase určitě dobré místo na výlet. Stejně tak můžete navštívit pivovar v Dalešicích v kombinaci, takže něco můžete i naakumulovat jiného. Takže to z pohledu vidíte, že vám doporučuji, o co se zajímat. Prostě každý člověk, který studuje, by si měl najít právě tu parketu, čím se bude chtět zabývat a živit a dostudovat. To znamená, teď vlastně jste v té fázi, kdy si vybíráte ten obor, kterýmu se budete věnovat. Tady máte teda nějaké ty řezité dalešické strojovny. Vidíte, že jsou tam dvě turbíno, čerpadla. Vlastně nedávno jsem dával obrázek na Facebook vlastně toho oběžného kola, toho té turbíny, čerpadla a vyrobené, myslím, ve slovinském Litostroji, nebo tak nějak se to jmenuje, ta firma, nejsem úplně
expert na vodní energetiku a vidíte tady ten řez, že opravdu je to vlastně jedno soustrojí takhle nad sebou, který vlastně to řeší. Samozřejmě je dobré si uvědomit, že nejen ta turbína je tam zajímavá, ale poměrně zajímavý a vysoce náročný nebo podle únosností je ten kulový ventil, který prostě zavírá vlastně tady tu cestu. Jo? Uvědomte si, že vlastně ta hmotnost krát výška vlastně, jo, to znamená ta, která ta energie vlastně, která tam je naakumulovaná, vlastně visí na tom kulovém ventilu, který když se zavře, tak to všechno musí udržet, pak když se otevře, tak to pustí vlastně na tu turbínu, jo? Takže i tady toto je relativně zajímavá věc, která stojí za to vidět, jo? Prostě člověk by řekl jednoduchý ventil, ale prostě je to samozřejmě problematika sama o sobě. Takže to k vodním přečerpávacím elektrárnám, snad jsem tady, no a byl jsem dneska nakonec ještě rychlejší, než jsem si myslel, tak mám tady poslední slajdu. Tak poslední slajda vám říká něco o tom, o takzvaném ostrovním provozu. Je to taková relativně moderní záležitost, to znamená vlastně mít rodinný domek, chatu, ale třeba i nějakou výrobu, nějakou firmu malou, prostě třeba, já nevím, pilu, nebo já nevím, jo, prostě nějakou malou strojařskou výrobu, jo, prostě jo, nějakou klempírnu nebo cokoliv. Prostě nezávislou na připojení k elektrické síti. Jo? Víte, že v současné době vlastně platíte vlastně i nějaký takzvaný paušál, když neodebíráte, je? Takže vlastně je dobré si uvědomit, že v okamžiku, když přejdete vlastně na tu ostrovní provoz, to znamená, nebudete připojeni na tu vnější elektriku, tak vlastně relativně šetříte, to znamená, pokud máte nějakou oblast, kde prostě třeba nemáte kontinuální odběr, je třeba a tak dále, tak to stojí za to uvažovat. Vidíte, že je tam určitě součást potřeba mít to bateriové úložiště. Je tady příležitost například uplatnit, to je jedna z věcí, které se zase tady na fakultě věnujeme, takzvaný druhý život baterií, protože ty použité baterky z těch elektromobilů, které už v elektromobilu nikdo nechce, tak by mohly právě sloužit tady k akumulaci právě v té elektřině, právě v těch rodinných domcích, protože tam můžete mít baterii paky třeba ze 4 Tesel nebo ze 4 elektromobilů někde ve sklepě. No a musíte k tomu mít ty fotovoltaické panely, nebo můžete tam vedle mít někde nějaký potok, říčku, na které můžete mít nějakou malou vodní elektrárnu, můžete tam mít malou větrnou elektrárnu, i když to je asi v českých zemích poměrně málo, ale třeba ta vodní je asi dobrá věc. No a samozřejmě ono s tím slunkem u nás to není nic moc, takže bych tady v tomto případě upozornil, že je docela dobré mít nějaký takový malý motorgenerátor prostě, jo, prostě na ten benzín, prostě, jo, nějakou Hondu nebo něco si pořídit, jo, počítat s tím, že třeba jednou, dvakrát do roka prostě to zapnete. Ale když spočítáte i to, co vám propálíte v tom benzínu, tak vám to vyjde levněji než ten paušál třeba za tu elektřinu celoročně, za to připojení vůbec na to. Nemluví o to, že pokud je to třeba nějaká samota, tak i za tu přípojku zaplatíte a tak dále. Ono je to potřeba všechno dobře spočítat, všechno simulovat. Takže je to taková moderní oblast prostě, mluví se o tom třeba, jo, takže dneska vlastně tato přednáška vám měla nastínit takové ty moderní trendy, někdy se tomu taky trošku říká nějaká cirkulární ekonomika, to znamená prostě ta soběstačnost, jo, prostě, protože pokud máte nějakou tu samotu, jo, tak prostě například topení nebudete řešit elektřinou, jo, ale budete tam topit prostě tím dřevem, nebo třeba když máte tu pilu, tak budete nejspíš topit těma pilinama, prostě, které vyrobíte při tom řezání toho dřeva, ale potřebujete pokryt tu elektřídu a tak dále. Takže já jsem vám tady v rychlosti tak nějak se snažil otevřít nějakých pár témat,
nebylo to tady úplně tak zpracováno nějak do detailu, takže určitě vás můžu odkázat, třeba když se podíváte na bakalářky nějaké nebo diplomky, máte všechno toto k dispozici, tak můžete, jo, stačí dát do vyhledávání, prostě do digitální knihovny VUT, určitě tam najdete práce do větší podrobnosti. A mě tady skolaboval notebook, takže já se ještě podívám radši teda, jestli někdo ještě měl nějaký dotaz v chatu, abych vás neminul, a ještě si řekneme, co nás čeká příští týden. To tady nějak zlobí. Takže jedna URL posluchárny. Omlouvám se, že nějak to nefunguje, jak má. Tak, P3. Tak, omlouvám se. Nevidím tady nic. Tak já bych ještě teda zmínil, máme ještě už ani jiné minutku, vyšlo mě to tak přesně, takže myslím, že poslední slajda tady byla jenom to. Já bych ještě zmínil, protože příští týden se nás týká poslední přednáška. Která se jmenuje, nebo se bude týkat řídící a regulační technice, mechatronice a průmysl 4.0. O průmyslu 4.0 už jsem hovořil, takže ten máme za sebou. Takže já jsem tu přednášku připravil v tématu mechatronika, což je takový dneska zase jako hodně rozšířené slovo, takže i z tohoto pohledu. A zbytek času bych věnoval metody inženýrské práce a zejména bych vám řekl, jaké softwary a tak dále byste si mohli pomalu třeba instalovat nebo případně se s nimi tady na fakultě setkáte. A samozřejmě to, co nestihnu, tak si můžete prohlídnout. Je tam třeba i nějaká jakoby nápověda, jak si třeba pořídit notebook nebo něco. A stejně tak ta 14. přednáška je tam v podstatě jakoby jenom jako doplněk, na ní určitě nedojde, takže tom berte tak, že když vás to bude zajímat, tak si to prohlédnete, když vás to nebude zajímat, tak si to neprohlédnete. Jo? Takže z pohledu toho příští týden přednáška samozřejmě bude, témata máme dvě, které úplně tak nemyslím si, že stihnu, ale na druhé straně, kdyby byly nějaké dotazy i k těmto tématům, zejména ta mechatronika je oblast, ze které dost často si vybíráte ty témata těch semestrálních prací, protože do toho patří zrovna třeba ty 3D, vámi oblíbené 3D tiskárny, nebo i normální tiskárny, nebo cokoliv dalšího, to je prostě právě ta oblast té mechatroniky, pračka, nezapomínejte, že je prostě pračka, šicí stroj, sušička, všechno toto jsou strojařské výrobky a těm, co v posledních dnech napsali mail ohledně třeba semestrální práce, tak jsem všem odpověděl, takže doufejme, že z hlediska nějakého toho zakončení semestru je všechno v pohodě. Připomínám termín 15. ledna na odevzdání a z mého pohledu
Samozřejmě předtím vám určitě budu přát bohatého Ježíška, abyste třeba dostali nějakou mechatronickou stavebnici k Vánocům. Takže příští týden, nashledanou.